Zdarekli mé jméno je Miko a jsem z kanálu Vukyové. Vedle mě sedí můj kolega Flintkal 28, Čauky. kterýho tím zdravím. Čauky. A nyní vás vítáme u dnešního speciálního videa nazvané Halloweenský speciál. Přesně tak. Co v dnešním videu uvidíte? Za prvý Harry Pottera jedničku. Ano, a za druhé. Book of Spells, neboli, jak je to česky, kniha kouzel. Teda pomocí jedné knihy, která se jmenuje Wonder Book. Jestli to čtu dobře, nevím. Ano. Ale mně to je jedno. Kdybyste věděli, jak se to čte, napište nám to dolů do komentářů pod video. Jistě. A kolego, ještě jenom něco potřebuji zdůraznit. Tento díl bude udělaný jako minule na dvě části, aby v jedné části byla jedna hra a v druhé části druhá hra, abychom to měli rozdělené. Ano, přesně. Super. My se nacházíme zrovna ve hře Harry Potter, že ano? A Kámen mudrců, což je díl číslo jedna, pro ty, kteří ho to neznají. Přesně tak. Já si myslím, že můžeš zakliknout angličtinu. Čeština tam není, bohužel. To bychom chtěli moc. Taky, co myslím. Kolik, já si myslím, že se můžeš usadit někam, třeba sem. Já si postojím. Ty se postavíš celý video, tak jo. Ale mě, ty budeš přece za chvilku hrát, tak já si půjdu sednout. To je pravda. Jenom se vyměníme. There was nothing about the star. To už jsme viděli minule. Ano. Nebudem se zdržovat. Continue. Jenom, kolego, přepl si doufám účet. A tady na PS2 není potřeba přepínat účet. Aha, tak to já zase nevím, OK. A teď, který to je? Natáčeli jsme jenom v roce 2017. Přesně, ano, pravda. V roce 2016 jsme ještě nenatáčeli. 13.10. jo, to jsme natáčeli spolu, ne? 13.10. 13.10. to jsme myslím dělali speciální livestream na moje narozeniny. A jo, vlastně. To je možný. To je pravda, kolikátýho máš narozeniny? 19.10. No jo, my jsme to vlastně dali o týden dřív, No. protože bychom to nestíhali minulý další týden. No jo, máme to jasný, je to těch 13%. No já si říkám, že 20% to je nějak moc. Ne, to je moje soukromá hra. Kdybyste chtěli, napište to do komentářů a je možné, že vám z toho udělám speciální livestream na všechny hry, kam jsem ve svým soukromým na svém soukromým účtu dostal se. Jistě. Není problém, jestli chcete, napište do komentářů, udělám. Jistě. Kolego, řekl jsi, že budu hrát, můžeš mi to předat i já a můžeš se posadit. Spinach flavor? Něco špinátového, nevím co. Asi příchuť nebo co. Ale chutnalo mu to. Tak a nyní se máš dostat na hodinu létání s Madame Hůčovou. Výborně. A já ti tady předám kouzelné žezlo. Děkuji. Na hru. A já ti pokládám, sedni si. Jistě, pane kolego. A nyní už můžeš začít hrát. Jo. Jak se z tohohle dostanu? Tamhle je select, to znamená exit. Jo. Musíš se dostat někam na pozemky na hodinu létání. A mezi tím, co zatím tam poběžím a nějak se tam pokusím najít, můžeš vysvětlit, přesto to tentokrát nahráváme, to jsme úplně zapomněli zmínit. Nahráváme to na můj nový mobil, Oukitel K10 000 Pro. Jak jsem avizoval, v nejbližší době udělám livestream. Možná už tenhle víkend nebo až ten příští. Taková novinka. Takže čekejte ode mě v blízké době ho. To omlouvám se za reklamu teďka. A mohli bychom vlastně udělat i unboxing na to.
Ano, teoreticky ano. Sice jako není to úplně nový, jo. Ale jako... Tam nemůžeš, musíš zpátky. Jo, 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 pojde. Natáčíme to na můj mobil, jak už jsem avizoval přes daný telefon. Takže, nyní musíš sledovat Rona. To klidně můžeš takhle proběhnout. Co? Nic nezbírej. Nic? Ani tuhle tu truhlu? Nic. Vím, co říkám tentokrát. Jsme dobře? Jo, jdeš. A kde je Ron? Teď musíš jít na pravodi. Tam jak jsi otočenej. Počkej, byl jsem takhle otočenej? Ano. Takže tudy. Ne, tudy ne, to je... Ty chceš navštívit ženský v umývárně. Jak mám vědět, že to jsou ženský umývárny? Je, prostě ti to teď ale jak, ale jak je poslouchá, to je uchyl. Teď je to sem, do těchto těch dveří. Ano, tak kdyby, open. A ještě můžeš zatím povídat o tom mobilu, něco můžeš třeba říct. Já se odsud nějak vymotal. Nemáš Rona? Jo. Kdo tak chtěl? Co jsi zdrhl? Musíš jít dolů. Co jsi zdrhl? Musíš jít dolů. Jo. Ty hajzle, co jsi zdrhl? Nečeruj, pokud nemusíš. Ještě jak se skáče, no. Neskáče, tady to má auto jump. To je škoda. Neboli automatický skok. To je škoda. To bys chtěl moc tady na PlayStationu už. Na počítači skáčeš sám. Jo, to jo. To se nejde otočit kamera úplně. Shit. A to jenom ještě v některých dílech jenom. No, v těch nejnovějších asi. V jedničce, v dvojce můžeš skákat. Ve trojce, myslím, ve čtyřce to nejde. Mm-hmm. Pětce, myslím, taky to nejde. A šestku, sedmičku jsem nehrál. Na počítači. Jo, taky no. Já snad, jo, počkej, možná šestku. Sedmičku jsem hrál, ale to bylo tak pět minut. Já možná šestku, no. Ale to se omlám, to jsem odbočil. Takže hrajeme to na mém mobilu, takže... Natáčíme to na tvém mobilu. Natáčíme, nehrajeme. Omlouvám se. Natáčíme to na mém mobilu, který umí HD kvalitu. Stejně jako ve filmu. Akorát tady vypadá líp. To jo, podstatně. Hop, hop. Bude dělat... Tady by to bylo. Já to slyšel v originále. Fakt? Já mám DVDčko totiž. Fly through as many of these rings as possible in the correct order. Are you ready, Potter? Begin. A je to časový. Jo. Věř mi, všechno jsem si toho tak. Wow. Jsem nevěděl, že to už půjde takhle hnedka na věc. Right. Now for the examination, where a grade will be awarded depending on how well you complete the course. To jsme to udělali blbě nebo co? Jo, to je druhý kolo. Mr. Ring. Shit. Měl si kruh. That's a few you've missed, Potter. What? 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 Can't afford to miss many more rings, Potter. Tak si polib. Soustřeď se. Na tím poprvý. A mě nedávej rychlost. Aha. Tak, no ještě. Jenom lehce. Takhle jest trošku. Can't afford to miss many more rings, Potter. Yeah. Oh, Ježiši Krista. Asi to budeme opakovat, kolego. Co si myslíš? Good effort. I'll give you a B. If you want to try and improve your flying grade, come back and see me here at any time. Ačko si tam, já jsem vám ten nezískal, Ačko, můžeš být v klidu. Fakt? Jo.
Já jsem získal nejlepší Bčko. Mělo se to mělo se to opakovat? Tak či otázku bys neměl? Well done, za B, jo. Proč je to tak potichu najednou? Hm? A bum. A i on je to fakt podle filmu, to je úplně. Jasně. A je všim něčem něj. What's up, Potter? Too slow to catch me? To bylo schválně pomalu. Pokud byste chtěli vědět, co to znamená v češtině, tak já vám to v nějakém speciálním videu řeknu. Co? Co to všechno říkají? Give up now if you're afraid. Máme ho chytit nebo co? Jo. Je dobrý, ve filmu naletěl přes skály. A jak ho tady má vidět McGonagallová? Can't you fly that broom, Potter? A budeme tady vlastně hrát jako zápasy za Fanfarpál? To už chceš vědět po mně moc. Too slow to catch me. Jsi to nikdy nehrál, nebo co? Já to nikdy nedohrál tak daleko. Jo, tak. Kde? Oh, už jsme, máme. Vím, že tam byl trénink Fanfarpálovej. No, takže si podle mě budeme hrát. Ale... Ještě jsme neudělali skoro žádnou chybu, ale a furt to nedohníme, ještě tak tolik. What are you waiting for, Potter? Give up now if you're afraid. Já už si nepamatuju, co se stalo ve filmu. On hodil. No, ten... hodil. Tak už ho hoď. A kvůli tomu, aby se nerozbil o tu zeď, no. Tak ho Harry šel chytnout. No je čo? On by jinak možná vysklil v okno. Vysklil v okno McGonagallovi. Ne. To by se rozval ten pamatováček přeci o ten hrad. Poletíme druhý kolo. Aha. Zkus zakouzlit schválně, co to udělá. What's up, Potter? Too slow to catch me. Nic. Už jsem ho skoro, měl, kurně. A dobrý, už letíme druhý kolo. Shit. Think you can catch me? Come on then, Potter. Čekaj, já ještě chytím teda. Hala. Teď letíme někudy jinudy. What are you waiting for, Potter? Give up now if you're afraid. Kurně, já jsem to zvedal, co to šlo. To je přece pletíme dolů. A jo, teď už vím. What are you waiting for, Potter? Give up now if you're afraid. Zajímavý ten kouř, jako. Jsem uznat za tím alfem. Jak je úplně luxusně propracovaný, on se skoro ani nehne, na rozdíl od našeho. What are you waiting for, Potter? Give up now if you're afraid. Počkej, kudy? Jo, ještě. A teprve... Počkej, to jsme. Think you can catch me? Come on then, Potter. Ježiš. Tudy jsme ale neletěli předtím, že ne? Letěli. Fakt? Think you can catch me? Come on then, Potter. Mohu to udělat?
Jestli to umíš, tak prosím. Já jsem si, když tady pojedeš 25 kol, tak... Bude jedno. Nemůže na nás počkat? Jo. Ty jsi ho chytil? Jo. Ty jsi lepší v Harry Potterovi, já jsem GTAčku lepší a to ani jedno nevlastním. Nebo Harry Potter jako vlastním, ale jako na počítač. Já tě rozumím. Na počítač mám taky celou řádku. Jak vidíš, udělal jsem to hned. Jako já ti udělám misi free fall hned. Ty to děláš několik let? Já nevím, jak jsi to bylo udělal. Od roku 2009. Stejně tak autoškolu, stejně tak leteckou školu. Jsem ti udělal autoškolu? Ne, tu mi udělal kámoš. To neznáš ze školy. A to je ten magor na to GTAčko, jak jsem ti včera říkal. Dear Harry, would you like to come and have a cup of tea with me this afternoon? I want to hear all about your first day, Hagrid. Hagrid's bound to be in his heart. Come on, Harry, me. Mluví jak Hermiona, trochu mi to připomíná, to není... Je taky. Ale Potter mluví jako Potter, naštěstí. Tak jo. Velice se omlouvám, musím se trošku zorientovat. Pohoda. Tu kameru jenom, myslím, zorientovat. Jo. Spíš mě zajímá, kam bys měl jít, nebo kam jdeš. Hagridovi možná, jo. Ještě Hagrid. Jo. Nyní se obávám, že jsem šel blbě. Jdeš blbě? Myslím, že jsem šel blbě. Jo. Čekaj, podívej se tady. Já nevím, ale on ten Hagrid to má přece mimo školní pozemky, ne? Víš, co je divný? Že v jedničce Harry Potterovi, jo? Měl to na školním pozemkách, tu chatu. No. Na školním pozemku. A potom v dalších dílech, nejenom v jednici, možná i ve dvojce, jo. To měl úplně někde jinde, on se přestěhoval. Já zase tak ty detaily nesledoval. No ne, vem si. Ale můžu se na to podívat. Takhle je to tady. A tady nejdeš po žádných schodech, které šly, když jde zachránit toho ptáka. Ve trojce, to je pravda. No, se musel přestěhovat. To asi vývojáři trošku nevymysleli. Nedomysleli. Další věc zažívat ty. A to bude co, jestli si pamatuješ? Opravdu chceš ho vidět odpovědět? Mám by. No, už jsem se to sekl, tyjo. Hagrid, I need to collect some ingredients for potions class. Ne, tohle se nesekne. Do you know a good place to find plants in the school grounds? I have a lot of strange things growing out near my garden. You're welcome to go take a look. Be careful, mind. Wouldn't go wandering round at night. Then again, there's some pretty fearful things round here during the day. There you go. Be careful, Harry. Tak jo, tak teď máme jít na zahradu, že ano? Já se omlouvám, já nevím, ale ukaž mi, co to... Jo. Dej select. Ať je tam. Sice už by se mohl ukončit den, ale vzhledem k tomu, že ty suroviny budem potřebovat na hodinu lektvarů, tak to stejně musíš udělat. Buď musíš udělat do příští hodiny lektvarů. A máš nazbírat 3 suroviny. Nemáme ani jednu. Já se úplně bojím, co tam to půjde.
Tamhle, jak jsou ty nůžky, jedna surovina. Tyhle? Jo. Na to bohužel ještě umíme kouzlo. A jak se... A tamhle je druh... A tady v tom je druhá surovina. Ještě pak tam těma dveřma. Naproti. Kde je ta třetí, nevím. Už se nepamatuju. Nějak to najdem. Nechom aspoň vědět, jak se to třeba jmenuje. Aby nám to třeba trošku víc pomohlo. To je chce Alohomora, co? Ano. Mám, umíme? Ne. Umíme jenom Lumos a Flipendo. Což je v podstatě na dvě. Na dvě. Až tak na dvě věci. Není? Oh, there must be a door around here somewhere. Na zadnici a na zadnici. Spadneš takhle. Cože? Aby si červal na ty, ty sklenice. Jak se, jak se míří? R jedničku, myslím. Tak mu ubralo to asi trošku života, co? Jo. Ne. Tak spadni. Nedoporušoval bych. Pak tamhle tudy vylezeš. Jo, vybíraj. Tamhle máš ještě tři sklenice. Jo, musím sebrat, jo. Nemusíš. Jak? Grass flavor. Teďka tu krabici, tady tu krabici vem. Myslíš bednu? A cauldron cake. Krabici. Já vím, co jsem předtím říkal. Ono to snad nezmizí po chvilce, ty fazole. Oh. Coffee. Zajímavý zvuky. Ještě tam máš za... Jdu. Coffee. Proč si říkám, že bude ta ingredience za tím Alohomora, teda za tím Alohomora? Nebude. Ne? Tak zaměř. Zaměř na to. Wow. Tak jdi nahoru. Aha, to neskočí vlastně. Nejseš na počítači, bohužel. Tam přežije to několika metrový pád. Tady nic tam. Nic? Super. Tady musíš do ty bol. Nevím, co to je. Do ty džoury, si chtěl asi říct. Co to bylo? No určitě. Určitě. Nemáš karty. Minimálně jednu, max 6. Vypadá to, že jednu. A wizard card! Jestli máš balíček nebo ne. Ale tady je to jedna. Blowin the malicious. Medieval. Dates unknown. Myslím si, že to poslouchat nemusíme. Kdybyste chtěli na to poslouchat, tak pro vás udělám speciální video na to. Kam máme co jít? Musí se vrátit. Vrátit? Jo. To jsem sem šel jenom kvůli tomu, bude? Ano. Aha. A co a teď? Dej prosím tě zase select. Uh-huh. Nemáme třetí kouzlo. Vrať se zpátky. Co je tohle? Ne, to je jenom na doplnění lektvarů. Aha. To je pan Lumos, nic. Tady bude Alohomora, Diffindo, a teď je poslední neznám. Prosím, něco, co nám taky pomůže. Ano. Aha. Ne, dejte si to na kterou hodně. Sorač, já nevím, co já vím, proč to takhle mám. Doporučuju takhle to mít nastavený. Tak dej se select. No, a co teď? To nespadneš. Já nechci spadnout. Tak proč jdeš do prkínka? Podívat, jestli nejde něco třeba tady. Ne, to vidíš tam, když vylezeš z té boudy, tak vidíš to, no, odkud se přišel. No, aha, no. Tak to bude asi na dlouho. Můžu.
Co to je tohle? Vika, co? Máme odsud odejít? Obávám se, že budeme muset, protože tady nejsme schopni nic udělat. Takže nemůžeme udělat ty ingredience. Musíme, až budeme mít suroviny. Umět kouzlo ještě. A lohomora, za což se omlouvám. Jo. No tak jdeme, no. Jdeme se ho naučit. Musíme ukončit den. Aby jsme byli vůbec schopni něco dělat. Budeš hrát teďka ty nebo? Kdo? Ty budeš hrát. 35 bodů? Teď jsme my. 60 bodů. Jo. Co to je? To je plivnutí. To je taky plivnutí. Že bych si na to, že bych si plivnul. Poj! Takhle plivnutí. Kdo to tady má vydírat pak? Takhle jsi myslel plivnutí, že jo? Přesně tak, nemusel jsi zrovna teda. Tak jo, momentálně se nacházíme v ložnici a teďka v menu. Já mu se dívám. Jistě. Ano, a konkrétně v noci. Jsme dali přeskočit den, abychom jako šli potom, abychom byli v noci. Už byl, tam si ukončil den jenom. Jo, tak. A teď co? Budeme se naučit to kouzlo? Fishy! Sardine, jak vidíš teďka v noci, no, naběhly znovu ty sklenice. Právě že přes den a v noci tam vždycky naběhnou nový. Jo, tak. Okay, okay. People only die in proper duels. You know, with real wizards. The motion of the mouth will be able to send sparks at each other. Sice nevím, co budu dělat. Upřímně ty je teď lituju. If he tries to curse you, you'd better dodge it. Because I can't remember how to block them. 11:30, we'd better go. I can't believe you're going to do this, Harry. You, go back to bed. Come on. Teďka se ještě naučíš to kouzlo Alohomora. Jo. Oni se to přece naučili u psa, ne? No. Takže jdeme k závěru. Se ve filmu se to naučili v závěru, jenomže tady jsi ještě někde na 15% teprve. Jsem správně? Jo. Uf. A jdi. Don't you care about Gryffindor? Do you only care about yourselves? I don't want Slytherin to win the house cup. And you'll lose all the points I got from Professor McGonagall for knowing about switching spells. Go away! All right, but I warned you. You just remember what I said when you're on the train home tomorrow. You're so... Now what am I going to do? That's your problem. We've got to go. We're going to be late. I'm coming with you. Come on, Harry. We have to get moving. Follow me to the fourth floor. Puclatá dáma si dala přestávku. Šla si zakouřit. Jo. Tady nekuš. Kolego, tady ne. A ty jdi do čtvrtého patra. Já jsem silný nekuřák. Říkám, jdi do čtvrtého patra. Hmm.
16, 50, 5. Ano, dobrý. Vždycky musí být keklic. Ano, to by bylo dobré. My jako Harry Potter můžeme cokoliv. Takže můžeme otevírat dveře klidně i vedle kliky. A ne na klice. A už to otevírá. My můžeme všechno. Co ti to připomíná? Nic. Nic ti to nepřipomíná? Soustředit se na hru. Počít tam boj. Něco horší. To by mu bylo podobný. Ale ve filmu je to, v reálu by to bylo nemožný i v kouzelnickým. To nikdy tohle to nebylo, to je prostě jenom tak udělaný. A on by byl schopný to Malfoy se mi jim myslát. No jo. A nepomoct jim. Já si divím, že v té sedmičce mu pomohl prostě. Z toho hořící, jak se jmenovala ta místnost? Nejvyšší potřeby. Nejvyšší potřeby, no. Za to ale ušetřila jeho máma. Cože? Malfoyová matka ho ušetřila za to. To je pravda. Tamhle musíš do toho tý pidi otvoru. Do pidi díry. Nevím, co to je. Pidi díry. Kdybyste to věděli, napište nám to dolů do komentářů. Kde to jsme? Jo, mě. A to máme jít do knihovny? Vejni, kde bude ta kniha. Teď jsem trávil taky hodně času, než jsem přišel na to, kde je. To není ona? Ne. A co tohle? To je kniha... A co tohle, a co tohle, a co tohle, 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 tohle. Ne, ale teď už vážně. Přesně. Tak já se posrám na Homora. Co jsem rozbil? Tohle to, ale na druhý. Marmalade. Toast. To má dobrý sandwich, ty jo. Revolting! Vomit flavor! To je co? Nevíš? Žaludek, myslím, je vomit. Žaludek? Myslím si, že jo. Čí žaludek? Obecně. Jestli si dáš... Tamhle máš další. To jo. Jestli si dá ještě někdy takovouhle fazule za fuku, bude jak kráva. Bude mít 4 žaludky, ale ona v podstatě nemá 4 žaludky. Ona má jenom jeden. Tamhle bys měl mít knihu. Jo to jo, ale jenže to tady pozbíráme. To budeš moc. To je jedno, tak já to tady jenže pozbírám, když už to tady děláme. Tam asi nemám mít, co? No, můžu. Vem si tu knihu. Jo? Jo. Protože budeš muset projít úplně stejně. Fakt? Pak a co tady? Tudy už asi nepůjdeme. Tak ať se nevracíme. Jak? Krop! Je tady vlastně protiva? Coffee. Nevím. Víš, kdo to je? Vím. Je a na PSX je... Revolting! První díle. My jsme vlastně nenatáčeli na PSX, co? Potra. No. Jak? Já si myslím, že to je dobře. Gross flavor. Já ho když tak natočím. Já si myslím, že to není, že to je zbytečný. Uvidíme. Jo, jenom říkám, že to je zbytečný. Prostě jako natáčíš už jednoho Harry Pottera, tak se drž. Natáčíme. Tak natáčíme, wow. Co to je tohle? Sám si řekl PSX-kový hry, že necháváš na mě. To jsem neřekl. Kromě Crash Bashe do jedničky. Ne, jenom je to... Kolečko dej. Co? Já tam prdlajs vidím teda jako... Kolečko. A co teď?
křížek. A už ho umíš. Jo, to je dobrý. A teď to... Shit. Já jsem prostě zvyklý zmačknout kolečko, abych jako o toho dal. To je takhle. Takhle. The Arrowhomora spellbook. Arrowhomora. Protivo. Ne. Je to horší, jo. Vodičky. Jo, na něm ne, vlastně tohle to neplatí. Ne, já bych doporučoval zdrhat. Proč zdrhat? Na ně platí přece tohle, ne? Chceš chcípnout? Ne, tak kam mám zdrhat? Tam je někde ten otvor na zdi. Aha, na tom jednom. Tak to je tady. A to jako, už tam nemáme jako nic udělat. Ne, tam můžeš pak podjet kdykoliv. Fakt? Super. Harry, are you alright? Thank goodness that's over with. It isn't over yet. We still have to get back to the Griffin's or common room. Cast Alohomora at the door and it will open up. Jediný, že ho Hermiona nezná, to Alohomora. Alohomora! Zajímavé. Velice zajímavé kouzlo. Na počítači je to úplně jiné. Tam se objeví znak. Tam se objeví znak toho. Nejako, zámku. Zámku, no. A je. Asi máme zdrhat před ním, bych řekl. Můžu, kolego? Jistě. Tohle je moje specialitka. Zahraj si to. Jak to je, jsme tady teďka sami? Jak to je, tady nejsou oni? No, jsou tady. Jako přiražení ke zdi jsou úplně. Asi se mu máme vyhýbat teď. Ano. Když tě najde, tak máš producer. Ano. Klasika. Máš jít do těch asi dveří, že? Ano, jsem pochopil, jestli jsem si to dobře pochopil. Ano. A tam už nás bude asi čekat. Kamarádíček. Ten Ron ty ořve strašně a Hermiona taky. Zakázaná chodba, třetí patro. Kulhající Snape? On už je tady kulhající, jo. To vidíš, jak chodí jak kulhající. On chodí jak připosranej. Ne jako kulhající. I'm sorry, Harry. I meant this door. Kam to jdeme? Do dveří. Do jakých? Na chodbu? Nebo zase psovi? Na chodbu. Třetí patro. Se posunou schody? Jo. To je všechno? Jo. Co teď půjdeme dělat? Teda uděláme? Máme dělat spíš. Úkol se měl vrátit se do common roomu. Go back common room. Jo. Vlastně, kdy se nám doplní trošku život. Password? Caput Draconis.
Proč se tam furt objevuje ten... Co? Nevilův za pamatováček. Aby nám to připomnělo, co máme dělat. A co nám tady má připomenout? Že už končí noc. Že už jsme to udělali všechno, co máme. Když máme udělat co? Končit to. Takže, jelikož už je ráno a udělali jsme to, co jsme měli, tak já bych první část tohoto halloweenského speciálu ukončil, pohledem na to, jak to ukládáme. A tím máme to uložený. Já bych poprosil tady kolegu, ano, kameramana, jistě, protože tady v první části jsme pro dnešek skončili, ano, a budeme dělat hru Book of Spells, neboli Kniha stínů, tak, pardon. Čteš, ne, nebo je to takový dlouho. Prostě jednoduše pro tu první část se s vámi loučíme a uvidíme se v druhé části, která... Kniha kouzel, neboli Book of Spells. Ano, prostě to, co jsme natáčeli minulej halloweenský speciál. Minulej halloweenský speciál jsme nenatáčeli. Natáčeli? Při Halloweenu ne. Ale byl to čarodějnický díl a bylo to při Halloweenu. Nebylo, při Halloweenu jsme ještě nenatáčeli. Na čarodějnice. Aha. A počkej, kdy jsou čarodějnice? To máš jedno... Před půl rokem to bylo, prostě. Ano, prostě... Takže prostě my se teda s vámi pro tu první část loučíme a uvidíme se v druhé části. Takže zatím čauky. Dárek. Čauky lidi, já jsem Flintkal28 a vedle mě je Miko. Zdravím, už jsme vás zdravili dneska jednou. Přesně tak. Vítáme vás u dnešní druhé části našeho speciálního halloweenského speciálu. Budeme hrát hru, jak jsme slíbili, knihu Wonderbook a knihu Kouzel. Ano, kolego. Neboli Book of Spells. Přesně tak. Já kolego, bych poprosil, děkuji. Já bych tě, kolego, poprosil, aby si usednul. Na co? Na zem? Ano. Dobře. Přesto já mám kostnatou zadnici, tak si vezmu polštářek. Vem si polštářek. Tak. Zatím si tady připrav před sebe knihu. Zatím si jdu číst. A ty mě si tím vyřeš po formality. Já tady zatím vyřeším formality. Účet na Pottermore. Mám, ale heslo si nepamatuju ani uživatelské jméno, když to propojovat nebudu. Jakou jsme si zvolili hůlku? Dračí blánu. Ano. Počkej na instrukce. Já. Vybírám si kolej Nebelvír. Samozřejmě. Jenom kolego zdůrazní, že minule jsme dělali kouzla. My minule jsme dělali při našem speciálním čarodějnickém dílu jsme dělali hru Book of Potion, což je kniha kouzel, teda kniha lektvarů, pardon. Ano. Dneska jsme se rozhodli udělat knihu kouzel. A v následujícím čarodějnickém speciálu za půl roku budeme dělat už
kouzelnický. Co jsme udělali minule blbě, že jsme to obrátili, že jsme to udělali jinak. Ale to už se, to se vám za to omlouvám. Co jsme vlastně obrátili? My jsme měli dělat ty kouzelné lektvary. To je jedno, to vyřídíme potom. Ale za to se omlouvám. A teď budeme pořizovat speciální kouzelnickou fotografii. Tak pojď kolego ke mně, tak si posaď nebo udělej. Sice asi nic tam nebude vidět, musíme, musí se kolego trošku. Dobrý. Tak, Hulku. Lumos. Už je to hodný? Že to jich soudím jako vůbec. Já bych to dal přijmout tu. Jo, já jsem se jel. Tak jo, kolego, sedni ke křeslu. Přijímáme to a jdeme pokračovat v naš... Ano, dobrý, no, ta Hulka je... Dobře víte, že studentům Bradavic je přístup do oddělení s omezeným přístupem v knihovně zakázán, pokud nemají písemné povolení. Máte štěstí, že já jsem profesor, kdyby vás tu přistihl knihovník. Ach, už máte knihu připravenou? Kde pak je? Nemáte jich v aktovce? Ukažte mi knihu, bez ní začít nemůžeme. Blíž, jo? Takhle? A ah. Knihu jste už dali tak, jak má být, to vidím. Teď jen okamžik vyčkejte. Jo, okamžik vyčkejte. Jak se zdá, jsou v této chvíli a máme to tu. Ale vyčkejte okamžik. Je celá zaprášená. Určitě jste první student, který po ní po letech sáhl. Kde pak jste ji v knihovně našli? Oho, zdá se, že vám přišla pošta. Tak se na ní podívejme. Tento student má povoleno zapůjčit si exemplář lexikonu kouzel z oddělení s omezeným přístupem. Z oddělení s omezeným přístupem? Jak se vám pro pána podařilo sehnat povolení? A vy jste z Nebelvíru, že? No, doufám, že víte, co děláte. Tak tedy podíváme se na to. Setřete prach z obálky. Do čtení se zatím pustit nemůžete. Zavřete knihu a nechte ji chvíli ležet přední části obalu nahoru. Do čtení se zatím pustit nemůžete. Zavřete knihu a nechte ji chvíli ležet přední části obalu nahoru. No, a hod. Nevěkej mi, že budeme muset svítit kvůli tomu. Že to jako nevidí. Do čtení se zatím pustit nemůžete. Zavřete knihu a nechte ji chvíli ležet přední části obalu nahoru. Můžu? Zkus to. To asi nevidí to přes tu tmu, prosím. Počkej. Běž blíž. Hala, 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 hala. Do čtení se zatím pustit nemůžete. Zavřete knihu a nechte ji chvíli ležet přední části obalu nahoru. Do čtení se zatím pustit nemůžete. Zavřete knihu a už se zase začíná. Už to zase začíná. Počkej. Už jsem ji odprášil. Jo, to je dobrý, jo. Expecto patronu, malá humora. Lumos! Chcípni ty hajzole. Do čtení se zatím pustit nemůžete. Zavřete knihu a nechte ji chvíli ležet přední části obalu nahoru. Můžeme číst? Ne. Okay. Máš ji zavřít. No. Hala. Do čtení se zatím pustit nemůžete. Zavřete knihu a nechte ji chvíli ležet přední části obalu. Chvilku ležet, necháme ji chvilku ležet. Chytni. No tak, vyhrňte... Pardon? ...si rukávy hábitu a setřete rukama ten prach.
Do čtení se zatím pustit nemůžete. Zavřete knihu a nechte ji chvíli ležet v přední části obalu nahoru. Ne, nech to. Tak. Počkej. To se chvilku necháme. Je to sranda tohleto. Už 8 minut řešíme knihu. Do čtení se zatím pustit nemůžete. Zavřete knihu a nechte ji chvíli ležet v přední části obalu nahoru. To je ono, jen tak dál. Jo, dobře, to jsem rád. Do čtení se zatím pustit nemůžete. Zavřete knihu a nechte ji chvíli ležet v přední části obalu nahoru. Blokuješ. Do čtení se zatím pustit nemůžete. Kameru. Zavřete knihu a nechte ji chvíli ležet v přední části obalu nahoru. Musíme to nějak dát. Stále jste všechen prach neodstranili. Zkuste to ještě trochu. Počkej, jako zkusíme tou hůlkou. Do čtení se zatím pustit nemůžete. Zavřete knihu a nechte ji chvíli ležet v přední části obalu nahoru. Necháme ji chvilku bejt. Do čtení se zatím pustit nemůžete. Zavřete knihu a nechte ji chvíli ležet v přední části obalu nahoru. Ale hovor, ale expertu Matronu, všechno na tebe. Já! Opr! Do čtení se zatím pustit nemůžete. Zavřete knihu a nechte ji chvíli ležet. To nefunguje, takhle to až tak vyspělý to není. Do čtení se zatím pustit nemůžete. Zavřete knihu a nechte ji chvíli ležet přední části obalu nahoru. Ale my už ty necháme půl hodiny. Do čtení se zatím pustit nemůžete. Zavřete knihu a nechte ji chvíli ležet přední části obalu nahoru. Do čtení se zatím pustit nemůžete. Zavřete knihu a nechte ji chvíli ležet přední části. Nech ji chvilku ležet. Stále jste všechen prach neodstranili. Zkuste to ještě trochu. Drž! Hubo! Do čtení se zatím pustit nemůžete. Nech to! Zavřete nech to knihu to a nechte jí chvíli ležet přední části obalu. Musíme to vymyslet. Stále jste všechen prach neodstranili. Zkuste to ještě trochu. A mě to nech bejt teďka chvilku. Ať se toho zbavíme už. Počkáme si chvilku prostě. Počkáme. Hlavně si nehejbej. Počkej. Stále jste všechen prach neodstranili. Mám nápad. Já vím, že teďka se určitě strašně bavíte, jak nám to vůbec nejde, ale já si myslím, že chvilku toho stopneme. Dobrá, to by bylo. Okamžik. Není tohle... Ano, tak už to máme. Kouzel od Mirandy Střábové. Zdá se mi, tohle není běžná učebnice kouzlení, je velmi stará. Ovšem, povolení jste dostali. Tak tedy, Miranda Jestřábová byla mocná čarodějka a magie ve starých učebnicích kouzel může být poněkud nepředvídatelná. No, každopádně máme během vašeho kouzelnického vzdělávání o čem přemýšlet. Já jsem tu proto, abych vás provázel při četbě této knihy. Konec konců mohla by se v ní objevit vzácná zaklínadla, či nebezpečné kletby, nebo jakýkoliv jiný zajímavý materiál. Můžeme tedy pokračovat? Otevřete knihu na první stránce. Otevři prosím knihu. Děkuji. Jste připraveni začít? Nejdříve se ujistěte, že je... vymačkáte tlačítko Move. Vždycky, když si chcete něco v knize přečíst, použijte... Teď mi ukážete, jak to umíte s hůlkou. Chci vidět, jak umíte mávnout zápěstím. Připraveni? Podívejme! No, tedy, zdá se, že vaše hůlka je připravená. Teď je třeba předvést opravdovou to je ono. Velmi dobře, švihejte dál. Já si sama zblízím. Vyvolejte švihání další jiskry, ať se ujistíme, že už víte, jak na to. Ano, skutečně jste tomu přišli na kloub. Tak pokračujeme. Jakoukoliv činnost můžete zrušit podržením tlačítka s kolečkem. Vyzkoušejte si to. Dobrá, teď je držte. To je ono, teď je držte. Zdá se, že vaše práce s hůlkou je v pořádku. Nuže pokračujeme. To je ono. Teď se podíváme, co chtěla naše vážená autorka Miranda Jestřábová o své knize říct. Narodila jsem se v chudé rodině jako poslední z 9 sester. Za mých mladých let neexistovala žádná základní učebnice kouzel, která by začínající čarodějce, jakou jsem tehdy byla, poskytla jednoduché a jasné pokyny.
Díky nímž by se magie stala daleko menší záhadou. Snažila jsem se porozumět složitým návodům ve starých učebnicích, jaké nám rozdávali ve škole. Doma jsem pak byla vydána na milost svým starším sestrám a jejich zlomyslným pokusům podstrčit mi nesprávnou zaklínací formuli pro každé kouzlo, které jsem zkoušela. Poděděné hábity jsou jen nepříjemné. Poděděná kouzla mohou být nebezpečná. Když jsem vyrostla, zjistila jsem, že pomůcka, po které jsem tak toužila, jednoduše neexistuje. Tak jsem stvořila knihu, kterou nyní držíte v rukou. Lexikon kouzel. Nemohlo se mi dostat většího zadosti učinění, než že tato jednoduchá učebnice se nyní používá ve školách kouzel po celém světě. Byla přeložena do 72 jazyků, včetně udrovštiny a jezerštiny. Také jsem speciálně pro mé drahé sestřičky připravila několik zvláštních vydání, které však bohužel obsahovaly pár tiskových chyb vedoucích poměrně komickým nehodám. Nyní už to milně zmizel, takže jsme všechny zase kamarádkami. Lexikon kouzel vám nabízí celý repertoár základních a mírně pokročilých kouzel, která obohacují, chrání či dokonce zachraňují životy. Nakonec každé kapitoly jsem zařadila veršovaný hlavolam. Krátkou báseň se skrytým poselstvím, týkající se vlastností a zvyklostí, jaké jsou nezbytné pro opravdu skvělé čarodějky a kouzelníky. Každý veršovaný hlavolam vypráví příběh čarodějky nebo kouzelníka, jimž příslušná vlastnost chyběla a proto za to zaplatili. Jména byla pozměněna kvůli ochraně skutečných nešťastníků. Řešení všech hlavolamů objevíte, až zvládnete každičké kouzlo z této učebnice. Do té doby nebudete řešení vůbec potřebovat. Hodně štěstí, ať se vám daří a ať dobře kouzlíte. Děkujeme. Moc krát děkujeme, paní profesorko. Našli jste předmět. Přemístí se do kapitoly předměty ve vašem lexikonu kouzel. Později můžete tuto kapitolu nalistovat, abyste si prohlédli vše, co jste nazbírali. Teď však budeme pokračovat. Teď máme v knize dvě očarovaná místa. Každá stránka lexikonu kouzel obsahuje místa, jako jsou tato. Vidíte to nové místo na stránce vpravo? Hůlkou jej zvedněte nahoru z knihy a můžeme si přečíst, jaká kouzla má připravena první kapitola. Nebo můžete pokračovat v testování své hůlky opětovným vytažením obrázku ze stránky nalevo. Je to na vás. Při čtení lexikonu kouzel můžete pomocí své hůlky přemisťovat slova tam a zpět. Teď to zkuste. Namiřte svoji hůlku na slova v horní části obrazovky. Pak podržte tlačítko T a potáhněte je doleva. Zemní tlačítko. Stačí uvolnit tlačítko. To je ono. Pomocí hůlky můžete přeskakovat vpřed nebo se vracet zpátky. Znovu namiřte hůlkou a vraťte se zpět tak, že posunete slova doprava. Doprava, to je jsem. Skvělá práce s hůlkou. Když podržíte tlačítko s kolečkem, můžete také čtení kdykoliv přerušit. V této kapitole se naučíme čtyři kousla, která jsou ideální pro rozvoj vašich schopností pracovat s hůlkou. Každé nové kouzlo se vám během kouzelnické kariéry jistě bude hodit, ať již necháte předměty létat, nebo si... Každé nové kouzlo se vám během kouzelnické kariéry jistě bude hodit, ať již necháte předměty létat, nebo si na tmavých místech posvítíte na cestu. Tvrdě trénujte a brzy budete připraveni pustit se do závěrečného testu této kapitoly, který je dalším krokem na vaší cestě stát se skutečným čarodějem či čarodějkou. Výborně, shromažďujete si opravdu úctyhodnou sbírku suvenýrů. To bychom měli. Vidíte tam ve spodním rohu? Váš lexikon se nemůže dočkat, až budete pokračovat. To znamená, že na této stránce jsme už se vším hotovi. Až budete připraveni, otočte stránku. Kolego, prosím, otoč stránku. Děkuji. Pokud by ti to nevadilo, bych šel zase a dělat... Nadnášecí kouzlo.
Wingardium Leviosa. Tam to si užijí, já budu teďka sedět. Takže nejprve se o kouzlu něco rozvíme. Potom, až budete připraveni, se jej naučíme sesílat. Tento lexikon se nečte jako mudlovská knížka. Chcete-li si v knize číst, ukažte hůlkou na zářící a vymačkáte tlačítko Move. Vždycky, když si chcete něco v knize přečíst, použijte tlačítko T. Je to spoušť na pohybovém ovladači PlayStation Move. Nadnášecí kouzlo je jedno z prvních, které se každá mladá čarodějka nebo kouzelník naučí. S tímto kouzlem může čarodějka nebo kouzelník nechat věci létat pouhým mávnutím hůlky. Kouzlo je skvělým testem vašich magických schopností, schopnosti ovládat hůlku a především trpělivosti. To Ron moc neměl. Tak tady je máte. U každého kouzla se nejprve seznámíte s jeho popisem, který připravila Miranda Jestřábová. Ovšem, podívejte, o tomto kouzlu se toho dá zjistit ještě víc. Miranda Jestřábová do své knihy přidala kouzelnický příběh o nadnášecím kouzle. Můžete jej vytáhnout pomocí své hůlky, nebo prostě otočit stránku, pokud se nemůžete dočkat, až ho sešlete. Nejspíš se zaposloucháme do vyprávění o tomto kouzle. Můžeme? Je to na vás. Chcete si příběh přečíst teď nebo jindy? Vyberte hůlkou, ukažte na jednu ze záložek, podržte tlačítko T, pak záložku potáhněte. Tak co chceš? Chceš pokračovat nebo přeskočit? To je tlačítko Move. Chceš nyní nebo? Tlačítkem se kouzlí. Namiřte hůlkou na záložku teď nebo přeskočit. Poté podržte tlačítko T a záložku vytáhněte vpravo či vlevo. Podrž a utáhni. To je tlačítko Move. Tímto tlačítkem se kouzlí. Já nevím jak. Namiřte hůlkou na záložku teď nebo přeskočit. Poté podrž. Co bude dál? Nadnášecí kouzlo v roce 1544 vynalezl Charlotte Hobart. Aha, tady to neuvidíme. Který se naivně domníval, že se mu nakonec podaří uspět a naučí se dovednost, jaká se kouzelníkům doposud naučit nedařila. A tou dovedností bylo létání. Aha. Hobart sezval spoustu kouzelníků, včetně nejvyššího divotvorce ve Starostolci, aby se stali svědky jeho prvního letu. Dne 16. července 1544 Hobart vylezl na střechu místního kostela a po krátkém proslovu a strhujícím nápěvu: zdá se, že vás lexikon kouzel zkouší. V příběhu schází slovo. Ukažte hůlkou na některou záložku na straně knihy. Pak podržte tlačítko T a záložku vytáhněte. Nemůžu. No, já nevím, co s tím, ono... To blbne. Tak. Haló? Ne? Já nevím. No, tak. Dudy národní hymna. Moc chvátáte, musíte tlačítko podržet stisknuté. Tak a vysuji. Zajímavé, ale nikoliv. Raději zkuste jinou záložku. Zkus národní, národní hymna. Ty Dudy byly strašné. Podrž? O, ano. Po strhujícím nápěvu národní hymny skočím. Zpočátku se zdálo, že Hobart uspěl. Vznášel se ve vzduchu téměř 3 minuty, než mezi přítomnými narostla netrpělivost a chtěli vidět, jak se dokáže přemístit jinam. Hobart jako odpověď na nespokojené hvízdání začal vykonávat rázné pohyby jako připlavání, což se však míjelo účinkem. Mylně se domníval, že ho svazují těžké boty a další chybějící slovo. Charlotte se chystal, co si odhodit, jenže co to bylo? Ukažte na jedno ze dvou slov, podržte tlačítko T a potáhněte záložku. Logicky, vousy to nemohli být, jak může odhodit vousy někdo? Já nevidím. No, já to nemůžu s tím jinak nic udělat. Aha, domníval se, že ho svazuje těžký hábit, proto si jej sundal a odhodil. Když se Hobart této těžké zátěže zbavil, klesl o 10 stop a přihlížejícím na zemi bylo v tu ránu jasné,
že oděv ho ani náhodou nesvazoval, ba naopak, že díky jemu mohl setrvávat ve vzduchu. Hobart, rozzuřený stále intenzivnějším smíchem diváků, pokračoval ve slékání. To další už ne, to další už ne. Nakonec poté, co si sundal... Spotky má. Je. Co myslíte, že si sundal jako další? Má spotky. A stiskem tlačítka T vyberte. Když se podívá blíž a vidí, že má spotky červený. Jestli dáš, dej spotky. Teprve, když si sundal spotky, zřítil se zcela nahý na zem. No. Že my to asi neuvidíme. Jo, uvidíme. No. Kde si zlomil 16 kostí a vysloužil si pokutu za to, co nejvyšší divotvorce nazval pobuřující hloupostí. Ponížený Hobart se vrátil domů a pokračoval ve svém díle. Nakonec pochopil, že vynalezl kouzlo, které dokáže zvedat předměty do vzduchu, a tam je udržovat různě dlouhou dobu podle jejich hmotnosti a schopností sesilatele kouzla. Nadnášet bylo možné malá zvířata nebo dokonce děti. Jenže ve vzduchu už nebylo možné ovládat směr jejich pohybu. Hobart pak učinil druhé prohlášení, načež se shromáždilo ještě početnější publikum, aby mohlo sledovat jeho nové vystoupení. Přičemž všichni věřili, že se královsky pobaví na jeho účet. Nové představení bylo zpočátku mnohem úspěšnější než v prvním případě. Hobart předvedl divákům, že dokáže zvedat různé předměty. Od malých kamínků až po... Co dalšího by mohl tímto kouzlem dát návštěv? Ukažte na některou záložku a zkuste to zjistit. Poražené stromy, to je jasný. Je to tak. Dokázal zvedat kmeny poražených stromů. Shit. Kam se vám ztratila kniha? Shit, no to vám musí být v té výšce. Tak by to šlo. Jak se to tady držel, ty? Kam se vám ztratila kniha? No sem, ty jsi slepej. Ach, to je lepší. Po vzbuzování obecenstva však bohužel stouplo Hobartovi do hlavy a tak se rozhodl, že na závěr nadzvedne klobouk nejvyššího. Co pak asi bude dál? Ukažte hůlkou na papírovou záložku u okraje knihy a vytáhněte ji. Klobouk. Dělej, než. Teďka to držím konečně dobře. Musíte vytáhnout. A právě v tom okamžiku jako on, tak i všichni přihlížející zjistili, že nejvyšší nosí paruku. Hobart následující souboj přežil jedině díky tomu, že nadzvedl nejvyššímu hábit až nad hlavu a sám práskl do vod. Jdeme na to. Některá kouzla z této knihy jsou nedílně spjata se zajímavým příběhem, zvláště když je od Mirandy, tedy naší uznávané spisovatelky. Tento lexikon kouzel obsahuje jeden z obrázků v knize se tak trochu vypnul kontrole. Zkuste to peří se vřít rukou. Máš přetočit? Veď už jsme to všechno splnili, ne? Nebo ještě ne? Aha, ono to je obrázky. Haló? Na co si klik? To je zase to divadlo. Nadnášecí kouzlo je jedno z prvních, které se každá mladá čarodějka nebo kouzelník naučí. Zkus to otočit, ono občas je to tam cabve řečený. Co?
Zvedni to, zkus to zvednout. A? Počkej, musíme asi donat na všecko. Vrátíme se. Jo. A zkus zmáčknout tam, kde je ta kláda. Tam, kde je ta kláda. Nejde. Jak nejde? Na kládu to nejde. Zmáčkáš tohle? To jenom tam, co jdou ty... Nemyslím kládu, ale myslím tohleto, no? Tak ano. Nadnášecí kouzlo je jedno z prvních, které se každá mladá čarodějnice... Nadnášecí kouzlo je jedno z prvních, které se každá mladá čarodějka nebo kouzelník naučí. S tímto kouzlem může čarodějka nebo kouzelník nechat věci létat pouhým mávnutím hůlky. Kouzlo je skvělým testem vašich magických schopností, schopnosti ovládat hůlku a především trpělivosti. Aha, to jsme slyšeli asi. Tak tady je máte. U každého kouzla se nejprve seznámíte s jeho popisem, který připravila Miranda Jestřávová. To dáš přeskočit už, ale. Už jsme to slyšeli, tak dej tohle. No. Nejspíš se zaposloucháme do vyprávění o tomto kousle. Můžeme? Je to na vás. Chcete si příběh přečíst? Počkej, nech to, ne. Vyberte hůlkou, ukažte na jednu záležitě. A jdej přeskočit. Na druhé straně. Tak a potáhni. Přečteme si to tedy později. Výborně. Tak a nech to. Haló? Znovu, nemusíme to doufám znovu slyšet. Ne. Tak to zkusíme na té druhé straně. Můžu zkusit něco. Můžu něco zkusit. Hele, vypadá to, že jsi to pírko posunul. To ne, musíš hulkou. Hulkou! Hele, aaa. Wingardium Leviosa! Leviosa. Švihnout a mávnout. Leviosa, ne Leviosa. Wingardium Leviosa. Především slaviku Gar vyslovte zřetelně a dlouze. Proneste zaklínací formuly zřetelně a nahlas. Můžu? Nebo dej si uděláš ty. 3, 2, 1. Wingardium Leviosa. Co ti řekl, špatná výslovnost nebo dobrá? Něco končilo to a... To může být špatná, dobrá, výborná. Je čas na mávnutí hůlkou, které musíte... Asi dobrá! Chcete-li kouzlo seslat, vytáhněte ze stránky schéma mávnutí hůlkou. Švejze, shit, dobrý. Už známe. Je čas na mávnutí hůlkou, které musíte provést, chcete-li kouzlo seslat. Ale říkat toto kouzlo, když budeme čarovat, vůbec nemusíme. Ale jestli chceš, můžeš, mě to nebude hodit. Ale nemusíme ho říkat. Minulý tah zakončený švihem. To je ono. Kouzlo sešlete tak, že obtáhnete tvar jeho symbolu, přičemž budete držet tlačítko Move nahoře na ovladači. Držte si prostě takový ječko. Move, obtáhněte tvar symbolu a pak tlačítko uvolněte. To je ono! Vidíte ten symbol v rohu? To znamená, že máte připravené kouzlo. Nyní nemusíte mačkat tlačítko Move ani znovu načrtávat symbol. Toto kouzlo můžete používat, dokud nepřipravíte jiné. S nadnášecím kouzlem na hůlce namiřte na předmět. Pak podržte stisknuté tlačítko T a začněte jej nadnášet. Pustíme se do toho. Zkuste zvednout tu nádobu. Ježiši, bacha na můj obličej, kolego. Jejda, no, základy nadnášení ještě jednou. To bude mi dělat ty oči. Zkuste tu nádobu nadnášet a to je správně. Sundejte nádobu bez poškození. Vynikající ukázka nadnášení. Vážně, jako vážně. Rozbil jsem ti koleno právě. Nebo ruku. Ne, rozbil jsi svůj nový mobil. Oko vědělo, že k tomu dojde. Jsou to kluzké potvůrky, co? Foj. To je ale mňamka. Vím, kde je ta nádoba, nebo co mám dělat s těma očima? Kdo by vědělo, že k tomu dojde?
Co mají dělat s těma očima? Už jsme si to nacvičili? Podívejte, některý z předchozích studentů do knihy co si zapsal. Zničil půjčenou knihu. Počkat, zřejmě do knihy přidal nějaké zaklínadlo. Tak si víte co? Použijte svou hůlku a vytáhněte ten kouzelný obrázek ze stránky a uvidíme, co se bude dít. Já s tou knihou nic nedělám, vážení. Tu žábu. Leďme se. Jak se zdá, náš škodolibý kouzelnický kazisvět vám chtěl k nácviku nadnášení poskytnout živého toho. Dělej, chyto, chyto. Zkusme to. Sešlete Wingardium Leviosa a pak zkuste zvednout tu žábu do vzduchu. Nijak ji tím neublížíte. Tak je, děkuč, musíte být trochu obezřetnější. Takhle se s nevinnou ropuchou nezachází. Příště bych za to mohl vaši školení odebrat vody. Ale jistě, děkuji. Prosím, prosím. Počkej. Velmi dobře. Je zřejmé, že tuto ropuchu vyčaroval váš lexikon kouzel. Nechci vás vidět, jak toto kouzlo zkoušíte ve skutečnosti. Počkej, mám hlad. Počkej. Kam s tím teďka, kolego? Nejde, zahoď to. Nejde to do pusy, takže zahodit. Je fuč. Musíte být trochu obezřetnější. Ježiš, kolečko, dej. Takhle se s nevinnou ropuchou nezachází. Ještě, už mám. Příště bych za to mohl vaší koleji odebrat vody. No. Tolik základy, teď nastal čas na řádné vyzkoušení nového kouzla. Až budete připraveni, otočte stránku. Ještě. Tak nové kouzlo, tak to si asi vezmu teďka, když ty si vzal Wingardium. Teď už jste se s kouzlem seznámili, takže otočte stránku a naučte se, jak jej sesílat. Nadešel čas na praktické cvičení. Vaší koleji za něj budu přidělovat body, tak se snažte. Pojďme se podívat, co si pro vás Miranda Jestřábová připravila. Ukažte hůlkou na zářící obrázek a vytáhněte jej. Pojďme se podívat, co si pro vás Miranda Jestřábová připravila. Ukažte hůlkou na zářící obrázek a vytáhněte jej. Teď byste si měli nové kouzlo procvičit a naučit se nadnášení bezpečně zvládat. Naštěstí je tento lexikon vybaven celou řadou mocných kouzel. Díky ní... Kniha vám připravuje prostor pro cvičení. Tady ho máme. Bylinkářství. Mandragory. Jsou mandragory. Ty bych poznal kdekoliv. Skvělá příležitost vyzkoušet vaše nadnášení. Zdvihněte ty mandragory ze země a přeneste je do těch květináčů tamhle. Jsou čtyři. Doufáme, že nám hlubnete. Musíte znovu sestat nadnášecí kouzlo. Pokud uvíznete na mrtvém vodě, můžete kdykoliv stisknout tlačítko s trojúhelníkem a dostanete nápovědu. Tyhle mandragory jsou křehké, takže byste je měli raději zvednout ze země a přenést kolečko. Je do květináčů. Namiřte hůlkou na man... Jsou neústupné. A je to. Kouzlem místo stiším. Mafliato! Tak. Velmi dobře. Tato mandragora se už usazuje ve svém novém domě. Musíte přesadit všechny mandragory a tím cvičení dokončíte. Dobrá práce. Jsou to ale ošklivé potvůrky, že? Dobře. Upustte našeho malého přítele do odpovídajícího květináče. To je poněkud malá mandragora. Škoda takového květináče. Dejte ji do menšího. Dobře, vezmu to velkou. Výborně. To je tlust, jo. Uvolněte tlačítko T a zasaďte ji. Ano. Uvolněte tlačítko T a zasaďte ji. Dobře. To je ono. Uvolněte tlačítko T, ať ji pustíte. Výborně. To je ono. Uvolněte tlačítko D, ať ji pustíte. Všechny kusy správně přesazeny. Musím uznat, že to bylo příkladné užití nadnášecího kouzla. Cvičení končí. Podíváme se, jak jste si vedli. Tady je zpráva se záznamem vašeho postupu při výuce.
Tak co myslíš, že dostaneš za známku? My dva dostaneme za známku. Ty. První kouzlo. A jako připomínku tu máme kouzelnickou fotografii se záznamem jednoho z kouzelných okamžiků. Dobrá práce. Výborně. Jako brinkář jste si vedli dobře. No. Vaše kolej získává 10. No. Je to horší to naše skóre. Já jsem měl 3. Miranda je zpřádovat, zanechala ještě další. Já jsem tam měl zavít vodu. Chcete-li si ji přečíst, vytáhněte poznámku nahoru, nebo jednoduše otočte na další stranu. Já to taky mám pomalu po první v ruce, asi po druhý. Máš asi otočit tu stránku? Otoč. Já si myslím, že... Vodní kouzlo. Tohle je velmi užitečné. Vytáhněte text s popisem, abyste se dozvěděli podrobnosti, nebo otočte stránku a naučte se kouzlo používat. My nevytáhneme žádný text, nebudeme nic už chtít číst. Nechceme, protože už je dneska hodně hodin, tak se musíme s vámi pro dnešek rozloučit, takže pokud se vám toto speciální video líbilo, halloweenský, tak prosím, dejte nám k tomuto videu like. A pokud chcete vědět o našich nových videích, tak dejte prosím odběr. Loučím se s vámi. A ať vás provází síla.